inženýra. 448 Lukáš Jehoňka, 447 Václav Cimíka, 445 Pavla Toš. Druhá řada 450 Luboš Žambůrek, 411 Honza Šindelář. A ve třetí řadě 405 Martin Kací. Hledáme státu mistrovství republiky v té televizi. Šihouka, Honza Šindelář, Pepa Bartoš. Martin Jací, uzadní Václav Cimka a Luboš Žambůrek. Podívat se na trošku odlišný sport, který má 4 kola, kde se tak nelétá vzduchem, ale je to stále jízda v terénu. Thank you.
vystupuje ze svého auta. Protože Martin začí. Tak přijde i on. A to zabrzí, to zabolí, když se celou sezonu snaží. A poslední závod, který rozhoduje, tak to také skončí. Ale život je dál a příští rok to budou mít všechno jiné. Zvecí rys, Lukáš Hulka, Honza Kutelář, no a Láša Cuminka tuto jízdu nedotočil.